Chcem to slyšet, dělej. První s Ludvíkem, Silva. Dělej všechny. Hlavní roli Silva a Ludvík, který není přítomen. Ne, nedělej za Gorka, Prostě jsme spali. no. A najednou prostě. To slyšel. Říkám, co to je? No je to jako docvaklo, že jo? A Ludvíka... Ludvík se toho nahrál hodně, ty. No, pokračuj. A Ludvíka to prej byl tak silný, No, že prej se tím sám probudil. ale... No a tvůj první prst, když jsme u toho, že, aby jsme to slyšeli i z druhé strany, tak jsem byl v zápětí o týden později. A při jaké příležitosti se to odehrálo? Tak už nevím. Jako třeba hod krikeťák. To bylo zákonné. To bylo Peťa, to byl můj první prst před Peťou. Přede mnou, no. Takovej prst nikdo nikdy neviděl, ani neslyšel. Přeskazovej. No, to byl prst přes krikeťák. Přes krikeťák? No, byli cymbal, nebo co to bylo? Ne, to byl krikeťák, ne, to jsem načula ty vrtěl, aby dohodila nejčálo. No, ale tak vyčerpala, že jsem u toho ustrala.